zastavit, tak jenom to červený. Hradile pořádně. To musím vypnout. To je takzvaný troják. Petro? No, to je on. Hele, já jsem se obála, jak dopadne. No já nevím. Tady se lidi zbláznili. Grill party tohle. Ale je prý teplo, tak jestli to nebude... Ale Kdopak to sportuje. Petro, ten je dlouhej, baka. Máš, tam si ještě jednou. Tam teda neběží. Beru detaily. Jo. Ale kdo to byl? Ale, ty normálně zacínkali, cink, cink. Čím jsi to hrál? Ach jo. Jirko, to byl